Takže o strachu z vysvědčení se budeme povídat s paní doktorkou Masákovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, jak jsou na tom děti s vysvědčením? Bojí se hodně? Já bych řekla, že to se nedá úplně univerzálně říct, jestli se bojí nebo nebojí. Trocha strachu někdy nevadí, ale děti se hlavně bojí z toho, co bude, až přinesou to vysvědčení domů. Takže toho vlastního papíru se těžko by mohly děti bát, kdyby nevěděli, že ten papír způsobí nějaký konflikt nebo nepříjemnost, zejména v rodině. Je to vlastně vůbec hodný, aby děti svoji hodnotu dokazovaly známkami? No, já myslím, že v životě člověka asi ta hodnota jeho patří někam do jiných sfér, než jenom do výkonu, ale bohužel doba je taková, kdy ta norma se posunula k hodnocení lidí obecně výkonovému, anebo třeba i materiálnímu, kdo víc má, tak je šikovnější, a kdo má nějaké lidské kvality, tak o tom se moc neví. Bohužel. Jak mají rodiče reagovat na vysvědčení? No, rodiče by měli, v první řadě bych doporučovala a žádala rodiče o to, aby si oddechli, že konečně jeden rok je za sebou a oslavili před sebou 2 měsíce bez svých povinností ke škole. Takže jako rodinná oslava máme jeden školní rok za sebou. Někdy rodiče chtějí, aby to ve školách vypadalo vlastně tak jako za jejich dětství, aby tam všechno probíhalo stejně. Je to správný? To nevím, jestli je správný, ale je logický, že chceme to, co důvěrně známe a to patří pro všechny naše životní osudy a dráhy. Zrovna tak, jako když si přejeme, aby ta naše rodina fungovala stejně, pokud jsme byli spokojení, jako ta naše rodina původní, tak zrovna tak rodiče si přejí, aby se opakovalo něco, co důvěrně znají a s čím také umějí nějak zacházet. A jakmile ta škola funguje jinak, tak i pro rodiče to může být často neznámá a mohou se i oni toho bát, co vlastně ta škola jim může nabídnout, nebo co může tomu její dítěti nabídnout a co může přinést dobrého nebo špatného. Jak pozná rodič, že se dítě třeba bojí ve škole nebo že něco není úplně v pořádku? Co může udělat pro to, aby nastolil nějakou lepší atmosféru, aby to dítě opravdu mělo dobré podmínky k učení, aby i měli dostatek motivace, ale zároveň, aby to nebyl jenom strach? No, tam, kde teda ty děti s rodiči mají dobrý vztah, tak obvykle se první signály, že se něco děje, objeví tak včas, že se dají hledat cesty k nějaké změně. Bohužel tam, kde ty vztahy mezi rodiči a dětmi nebo v rodině a mezi rodiči a školou jsou napjaté a jsou plné také strachu nebo averzí možná až někdy, tak tam, jako, tam se stane nebo může se stát to, že to dítě má takový strach, že ho dost dlouho skrývá. A až když ten problém vypukne, třeba v podobě, když se budeme bavit o prospěchu, nebezpečí propadnutí nebo nachytání hodně špatných známek, tak teprve se to řeší. A to už je někdy daleko složitější, než když se to začíná řešit v momentu, kdy se objevují první signály. Takhle. No a potom teda ten rodič, ještě jsou další možnosti, nejenom žákovská knížka, která, jak víme, se dá taky občas schovat. Takže rodič dostane, pokud se školou jenom v písemném styku kontaktu, tak dostává zprávu, že tomu dítěti se relativně daří dobře, takže je bez starosti, pak přijde na rodičovskou schůzku, která je 2x, někdy možná 3x do roka a tam s hrůzou zjistí, že to všechno není tak růžové, jak to vypadá. Ale potom to dítě si může změnit v chování, může být daleko víc podrážděné nebo zase naopak skleslé. A může to souviset se školou, jak teda s prospěchem, tak někdy teda bohužel i se špatnými vztahy ve třídě, které mohou končit šikanou. No a další ještě takový signál může být to, že to dítě najednou začne být nápadně nemocné. Opravdu se mu zvyšuje teplota, opravdu má častější bronchitidy a vlastně to tělo toho dítěte hovoří o na hromaděném strachu, který se propuká teda v takovéhle podobě. A co konkrétně třeba rodič, když zjistí, že opravdu takové problémy jsou, co má konkrétně udělat? No tak ten rodič by nejdřív měl zjistit vůbec, co je podstatou
toho, že to dítě je neúspěšné a že začíná ze školy mít strach. A nabízí se jedna z prvních cest dojít do té školy, což nebývá problém paradoxně na prvním stupni, kde to dítě mívá jedna paní učitelka, nebo jedna paní učitelka je ta hlavní, a to dítě, ty učitelky velmi dobře znají, znají atmosféru ve škole, ve třídě. A moje zkušenost je, že převážná většina paní učitelek na prvním stupni jsou velmi laskavé dámy, které dokáží jako vlastně s rodiči probrat problémy toho dítěte a snaží se hledat nějakou cestu k nápravě. Horší je to potom na druhém stupni. No a druhá, to je jeden směr, a druhý směr je, že ten rodič by mohl nebo má šanci vyhledat odbornou pomoc, a buď přímo ve škole, v řadě škol už ne ve všech, ale působí školní psycholog, tak se poradit s tím školním psychologem, jestli náhodou on něco nezaznamenal, třeba protože školní psychologové mají blíž k těm třídám, něco třeba v rámci té třídy, že se něco děje, že třeba ta třída má hodně propadajících dětí. A úplně nejjistější výsledky nebo nejobjektivnější výsledky by se mohl dovědět v pedagogicko-psychologické poradně, která vlastně s tou školou má kontakt a kde to dítě by bylo vyšetřeno, protože řada dětí prostě neprosperuje tak, jak by si rodiče představovali, prostě protože mají jiné kvality, ale ne zrovna ty učící. Co byste doporučila dětem nebo studentům, žákům, kteří zrovna teďko před vysvědčením mají ten typicky sevřený žaludek a už ví, že prostě bude problém s vysvědčením? Já bych jim doporučila možná trochu manipulativní reakci, doma ty rodiče na to prostě připravit. Tak, aby jako rodiče věděli, že to nebude všechno, jak oni by čekali. A možná i se připravit na ty řeči. Jo, a vydržet ty řeči. No a jinak samozřejmě menší děti, ty to moc nezajímá, ty budou mít spíš strach, jestli je máma, táta pochválí. Takže já bych doporučila právě rodičům, aby se netrestali děti za něco, co je výsledkem celého roku, protože často také to je výsledek vůbec celého snažení rodiny, aby to dítě prosperovalo. Rodič nemá celý rok čas, jo, protože třeba vydělává nebo si neuvědomí, že to dítě by potřebovalo nějakou podporu. No a potom, jak má vlastně trošku zlost na sebe, podvědomou, tak to slízne to dítě. Děkuji vám za rozhovor.